Ahoj babi, teď vám ukážu náš byt. Koupelnič. Jo. Máme vší. Aha, zavři skříň. A tamhle maminka. Maminka čeká, až to Filipek natočí a můžeme jít pryč. No tak, zen. Tak, aby to bylo vidět celý a ne takové barevní mapy. Mlč. Jaký mlč. Filous. Já natáčím postupně. Jajnek. Tady máme drzíček. Prosím tě, zavři to. Malá lednička. Zavři to a nebude snad natáčet úplně každou skřínku. Šupej. Ahoj.